Takže na zdar lidi, já jsem Herbert a... Takže čau, já jsem Herbert a dneska vás vítám u odpoledního streamu z Clash Royale, bude to 2-2. Tato funkce je tady od července, myslím. A tím pádem zdravím všechny, kteří se na tento stream koukají. Zatím nikdo, tak je dobrý. Napíšeme. Tak. Dobrý. Můžeme jít do hry. Tak si do hry. Jdeme na to, takže začalo nejdřív. Tak jdeme se... Tak jde. Tak. Super má takovej... Krásu, tak to rovnou zapnem, Lanzar. Hezký. Tady chtěl asi někdo minovat, když mám blbý. Ale to nemuseli. Ale, že by takovou laskavost dělali. No to je hezké. To je roztomilé. Asi máme hned první výhru. Tak, tady máme první výhru. To už je jedno. Tak nicméně jim gratulujeme k jejich marné slávě, kterou si sami zavinili. A... To je marná sláva, vlastně. Takže budeme otevírat tady to a jdeme na další. Jinak kdybyste si chtěli se mnou zahrát, tak z našeho klanu. Takže rovnou tady. Jak si myslí, že banditka. Já mám banditku na druhém levelu, kamaráde. Jo, dobrý. No jo, je to tam, bomba poukla. A ještě vizardové by mohli? Jo. Banditka se omylem dešne. Což je blbé. Nicméně. Dobrý, bomba ta verka je zničena. A my můžeme jít dál do prčic. To je fakt well played, to si musím říct. Náš čínský kamarád, Albus Brumbal. Tak, a my jdem.
Ne, bomba nebouchla. Ale dešla se, dešla. To je dobrý, to je dobrý. Tak, bohužel mají vyhrávají na damage, ale to je to jedno. To je jedno, protože pořád vyhráváme. Dokud vyhráváme, tak je to výhra. Tak, máme to. Že by výhra? Tak, ještě jednou takhle rage-nem. Rage je na tý... Na, no, perfektní, perfekto. Perfekto. Banditka ani neví, kam má jít, takže... Banditka je zmatená. Neví, kam má jít. Ahoj. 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 No to je perfektní. Aha. To je trošku blbé. Zaprčit. No to by mohlo být dobrý. Jo, mám víra. Pryč. Hele, teď bouchne, teď bouchne. Ping. A teď. Ahoj. Tak, a jdem. Tak jdeme dál. Jdeme se koukat, koukat. Myslím, že tady jednou za stream asi potkáme nějakýho pána, který tady bude se spoletekem a bude spolehat jenom na druhého čínského kamaráda, který mu bude pomáhat s čínskými vychytávkami. Ano, přesně tak. Musíme se bůstnout, aby... Tak, mohlo by to vyhnout. Akorát si udělal problém. No. To je smůla. To je smůla smůloucí. Poprčic. Ty žemle jedno. To je smůla! To je smůla! Musíme si zabrečet. A zabrečíme. Já to ani nebudu zapovat. To se nevyplatí. Bazar, bazar. Si jako myslí, že tady bude nějaký bazar? Že budeme provozovat bazar? Ne. Bohužel asi nezvládáme položit Giant Skeletona, proto rychle položíme graveyard a jdeme na to. Jdeme na to. Ty krásu, to jde hned z toho. A myslím, že nepřátelé jdou na tři. No, to ani nezničí tu jednu a nazdar. To je hezký. Jsou na nás naštvaní. Zafandíme jim do dalšího života. Tak, a za chvilku si můžeme otevřít Crown Chest. Tak. Jdeme se rovnou na další. Jo, George a Troleador. Troleador? Nějaký trolling týpek, který ale prohraje. Pěkný, pěkný. Ty se to dál pěkně. Jestli je to ten Troleador. Asi zase. Asi nám protéká elixír než kofu. Zaměření hlavní. Tak, tak odmoukneme fireball a je to pryč.
Tak, dobrze, dobrze. Jedna rána od Vizarda nevadí. Myslím, že bychom mohli udělat tady to, pokud tam nastaví toho Vizarda. On ani nemusí. Máme tam výčku. Which is in the rohlik. Tohle na mě neskoušej, to je už loňská móda. To je loňská móda. Tak, jak říká, můžeme... Nastavíme mu tady banditku, aby měl takový menší sebejisté problémy. Co se stane? A banditka se nám dešla. Co to? To jsou vietnamský rohlíky. Elektrovizár na věži. To nechci mít elektrovizár. Zkus tam dát toho jointu, já mám najít víc. Toto, tak musíme udělat takto. Tak a bude to tak. Nevadí, balon. Dala si srandu? Opravdu je takový blbec, že udělal všechno. Ale jsme na hraně, protože tohle pokud ubráníme, což se asi nestane. Ne, braň to. Tady se nestanou nakupování na čínských obchodů. Pak srap na houby. Srap všechny. Jen si pobreč, nevím, co jsi takový srap. Tak, zabrečel nám, nevadí. Tak. Nikdo? Dobrý. Nevím, co to je. Ale musíme tu poslední tom výhru. Prosím vás, mi nám to nedopřejete. No, my chceme tu poslední výhru, je to 10 ku 9. Archerky na jednu stranu, zkusíme to zapnout, bohužel tamhle dal Valkýru. A tamhle dal Archerky, Valkýra by to mohla blokovat, ale... Dobrý, bomba bouchne, tady to musíme zapnout. Tak a hned mají po věži, takže se prosím mě chrál, čest máme. Dobrý čas. Jo, máme bičku. On má inferno, ale doufám, že nemají lighting, což ono to tak vypadá. To tak vypadá, ale už to tam bublá. Tak, dobublalo. A dělali jsme dobře. Wow. Wow. No, to bych taky říkal u Vietnamců na rohlíky. Já prši. Musíme napsat ups. Jako ups. Tak, prši. Jako ups musíme dát taky tu omluvu. Vložíme sem štětence. Mnoho lidí to ale neví, ale myslím, většinou se mi stávalo, že Nightwitchka rozbije ty krása. Pečec. Knedlik. A znovu knedlik. A ještě jednou knedlik. Jak kdyby šla bába s konflem, to vypadá. No, máme deskou fanu.
Tak, a tomu dáme takhle elektra. Tak, rozbili. Tak, takhle mu položíme víčku na důkaz, že ho máme rádi. Myslím, že se to tak používá. Tak, vidíme horní prchni. Tak a už jdou na tři. Tak, pogratulovali jsme jim k jejich slavné prohře, budeme si to vždy pamatovat. A jdeme dál. Jdeme dál. Tak, crunches. Nic. Betty nám. Betty. Nechci někdo Betty? Betty? Jinak Betty už můžu dát asi na 9-8 level. Jsem je docela dobrý. Kdyby takhle byl zap. Ne. Betty padají pořád, ale zap ne. Koukněte se na 146.2000. Tak. Takže. Dobrý, můžeme jít dál, jenom se tady koukneme na ty Betty. Někde tady basy jsou. Jo, Betty. Tak za 100 a za, no, na 7 level můžeme dát. Tak. Co tady máme? Jungle arenu. Arena 9 a... Má 3 muškety, to bychom mohli. No tak to teda ne. Tak to nefunguje. Pobíží sice rychleji, ale nezajímá mě. Perfektní zap, opravdu. Betle rámku, teď bych se hodil takhle rage a mají pověži. No. No, už mají pověži, už to neubrání. To je takovej nátlak. Takový tlak, jako když se vaří guláš. Tak. No už to vzdali. No, teď to vidí. Tak, pogratulovali jsme jim jejich slavné prohře. Budete na YouTube. Tak. Dvě dlouhé jména vždycky vyhrajou. Další. Galios. Ale týpku máš tam skeletonármy, máš. Dobrý. Ty krásu. To jak... Dobrý. Ještě že... Ne. To je jak skopové na... Nabíjí. Tak, dobrý. Tak. Naprčit, co to je za podvodníky, to jako když jsou pod vodou, je. Není to nezabije. No tak vidíš, co na mě čumíš. Ha? Ha? To se ti líbí, viď? 3 elixíry. Ha? Jsou pryč, ha? Je to 10 proti 10, hm? To je jak šikana v koutě. Nech to na toho golema, prosím tě. Nedávej tu inferno. Ty jsi takový hard. Tak, dobrý. Měla by ho to rozčtvrt. Na 4 díl. A tak jenom na 2, to je škoda. No. Vězeň není.
Nikdy řeknu takovou menší blbost, ale to je jenom malá blbost. To není nic velkého. To jste zahráli opravdu tak perfektně. Jak vaše babička. Tvoje babička. Tvoje babička. Asi pořád neumí použít tu inferno, co to je? To pak není možný. Že fakt existují takový lidi, kteří neumí hrát Clash Royale. Takovýho blbce potkám jednou za rok. Možná ho potkám každý den. Už to jenom ubraň! No, vidíš. I když jsi jako blbec použil to inferno, tak. Tak pořád něco umíš, viď? Takže. Nikoho nezajímá, co tady někdo vedle říká. Každý má rád hranty. Tak. Ale pliko to nákoz, takže s kým pak hraju. Ježiš, killer, king, jsem. Kdyby to bylo MC, tak je to Minecraft, jenže. No co máš na jivičku, co já s ním ty? To jsou takový haranti dneska. Ha! Ještě to... No tak výborně. Dvě rány. Do své bály. No perfektně, no perfektně. No vidíš, dvě rány na tři. To škoda, bude pumpovat. Má golema. Tak, pojď. Nevadí. Dal tři elixíry a ještě tam něco zbořil. Se asi vydává, nebo neměl kartu. Takže dneska už to asi mají prohraný pan někdo. Tam stačí vydat, že jenom rage quit. A ještě jedno. A jednu dám se. Tak perfektní. Už vím, pak co hraje. Kvůli Expo. No to je výborný. No to je výborný. Tak vidíte. Vidíte. Popřejeme dobrou noc. Tak. Dáme jim milost jako Kainkovi. Tak. Tak zrovna tady mám takový pidí autíčko, ale to nevadí, jdeme dál. A s tím jsme asi jenom jedno prohráli. Ježíš Royal Deck, ty krásu. Je to 10-9. Nenásilná střela. Tak. Zkusíme takovýhle trik, jo? Ty krásu. Co to je? To je vietnamská síla. To je vietnamská síla, ti říkám. Jo. Dobrý den. Vietnamská síla funguje. Tak. Vždy ovřez. Dáme si ještě takový dva. Tři. Nebo dáme si ještě pět těch kola, pak budeme končit. Takže Vietnam. Ty krásy, ty si to fakt zahrál inteligento z bambu. Jak pan Badabů. Vložíme sem banditku. A už to jede. Co si jako myslíš, že tady bude si někdo za tebe pitlat a ty jeden jenom bude pracovat? Takhle to nefunguje.
Jeden za tebe nebude pracovat. Tady za tebe bude pracovat 10. A 3 budou pracovat. Ostatní budou mrtví. Já nemám nic zahrát. Je tam tu bičku. A já ještě takhle. Dá prdel. Nevadí, ale tak jdeme dál. Oni to bránili tak, že to ani nejde. Vypadni. Nemáme tě rádi. Teď vím, že pošlou Minera Hograidera na druhou stranu, ne? No tak to je dobře. Aspoň mají panava. Je! Dělá si prdel! Vážně si to musel zabít. Ale tak to už si na ty vyhraný. Není! To je prdel číslo 2. Jak on si myslí, že už to mají vyhraný? To ani zdaleka. Pane Václav. Vy jste si jen ti zabili Goblingen! Můžem. Stakist. No, běž. Oni si ještě mysleli, že když vyšlo Hograidera, takže vyhrajou. Jo, oni, když tak, jste si asi všimli, že už jsem v Hog Mountain. Na myšti má? Ježišmarja. Co to má zadek? Vždyť to ani není možný, to je vietnamská síla. Jo! Konečně někdo používá to Inferno. Ne, proč? Zkusíme elektrovizátskou sílu. No, elektrovizátská síla pomohla. Síla Vietnamců. A co s ním nemusíme pitvat? Máme šípy, máme olovo, máme všechno, co chceme. Jo. Píchaj. On tam fakt došel? Ne, nedošel. Jo, došel! Perfekto, Zoid! To jsou zvukové efekty. Já vím, jsou výborné. Haha, lok. Jo, oni mají raketku. To jim nepomůže.
Pane střelmistr, vám už to nepomůže stejně. Tak ještě, pojďte, pane střelmistr. Tohle to ještě vyhraje. Tak už jenom tři. Vyhráli jsme dva. Tak. Tak jdeme bojovat. Sem. On hraje Lumber Golem deck. Dobrý, to je dobře, to je dobře, já mám hraje Lighting. Jakože myslí, neříkejte mi, že on si myslí, že jako když já mu nebudu, něco vám tam jde. To je dobrý. Postav ten kolektor. Kolektuj to tam. Ty krásu, co to je? To jsou hackeři. To jsou hackeři. Co to je? Ha! To je vraní oko pěti liste. Ha. A stejně to tam byl. Našlo? Od koho? Od Honzika Krále. Já se nezlobím! Já a můj bratr je trošku kripl, ale to nevadí. Prohrali jsme to kvůli jeho lamské taktice, kdy dal golema před Giant Skeleton. To byla největší chyba. Jdeme dál. Musíme toho víc vyhrát, než prohrát. Jinak to neukončím. Tak, máme tady pána. Nech toho. Nech toho! Ty jo. Ha, nenapálil.
Ha. Nech toho. Proč já hraju s takovýma kriplama? On dal jako návna do Knighta. Nech toho. Prohrává Kládu až tam. To neumí hrát. Zapuju. Ha, vyhráli jsme. Ne? To je fakt takový kripl. To fakt nechá takhle projít. Tak vyhráli jsme. Na dobrý kolo stromy. Tak mlč. Už jsme toho víc vyhráli, když prohráli. Jdeme na poslední boj. Už hraju asi s pátým kriplem. Co dělá? Tak pěkně, teď to posral.
A zase jsme to vyhráli kvůli tomu, že on je takový kripl a... To nevadí, to nevadí, to nevadí. Tak dáme snad hřebíčku a jdeme. Co dáš? Kdyby to měl líp, tak... Musí být... Co dělá? Jako on si myslí, že... To je takový kripl. Takže tím bych to takhle ukončil. Všichni, kdo má, kdo jsou. To by bylo konec dnešního streamu. Doufám, že se vám líbilo. Dejte like. Vy ho můžete ještě dát v této poslední minutě. Ale to nevadí. Když tak nikdy. Když tak ho můžete pak dát pod záznam. Já doufám, že se vám stream líbil. Všichni, kdo neumí hrát nejvíc, jsou kriplové. A tím to padá. Takže čau. Ciao, ciao, ciao. It's like...